Prostory chrámu svatého Bartoloměje v Kravařích se proměnily v koncertní síň a zazněly zde tóny hudby zcela ojedinělého směru, naprosto spolu kontrastující. V Kravařích nejsme poprvé a každý rok se snažíme přijít s nějakým zajímavým novým programem. Dnes to bude pro mnohé posluchače docela překvapivé, protože budou poslouchat hudbu středověké a renesanční Evropy. Hudbu, kterou de facto nemohou znát. Tento kulturní zážitek si vychutnali hosté v rámci festivalu Janáčkův máj. Soubor, který jsme přivezli z Německa, soubor Personat, se specializuje právě na hudbu tohoto období. Budou to duchovní zpěvy svaté Hildegardy a k tomu světské písničky Guillauma de Machaut. Konání festivalu má ve městě dlouholetou tradici. Já jsem vůbec ráda, že Janáčkův máj se vrací pravidelně zpátky do Kravař, do kostela svatého Bartoloměje. A myslím si, že jakékoliv vystoupení a jakákoliv doba jako v rámci té hudby má své a určitě si zaslouží své posluchače, takže těším se na ten dnešek. Určitě je už to krásná tradice, na kterou jsme tady v Kravařích hrdí a věřím, že se tady ta tradice ujme dál i do dalších let, protože je to významný festival pro celou kulturu v naší zemi. Díky nainstalované obrazovce sledovali posluchači v lavicích právě účinkující i v zadních řadách. Slavnostní náladu umocněnou hudbou středověku si posluchači odnesli i domů. Z Kravař Radana Doležilová. Ut non deficiam. Thank you.